No tak Kam čert nemůže, to byl můj první film, lépe řečeno druhý, protože první byl takový dokument ze Střelnice v Lobzi, kde jsme točili s panem Menčíkem, ale jako hraný film to byla první nabídka od pana režiséra Podskalského. A jak to tak bývá, dostala jsem se k tomu úplně náhodou, protože pan režisér Podskalský projížděl Slatinanama, kde se točila Smrt v sedle, a já jsem tam měla svoji první velkou lásku, tak jsem tam byla na prázdninách. A stěžoval si v maskérně, že za 14 dní má točit film Kam čert nemůže a že nemá hlavní představitelku. A že je v strašném presu a že to měla točit jedna herečka, která vážně onemocněla a teď prostě co on bude dělat. A Jiřinka Bisigerová, což byla maskérka, říkala, tady je jedna taková trhlá holka, bláznivá, zkusí. No a neuplynul ani týden a já jsem do Slatina dostala pozvání na zkoušku kamerovou. No a vůbec nevím, jak je to možné, prostě byla jsem obsazená. Takže nevím, to jsou takové ty šťastné náhody, které člověka potkají, protože ten film tehdy těm Veselohrám se nějak moc nedařilo, se povedl a vlastně mě otevřel dveře, jak si usnadnil mi start a nabídky třeba z divadel a tak dále. A vzpomínám na ten film strašně ráda z mnoha důvodů. Jednak Zdeněk Podskalský, to byl vrchol laskavosti a prostě profesionality a byl ke mně strašně hodně trpělivý. Pravda je, že kameraman tedy ten si ze mě zoufal, protože chodit na značky, já jsem vůbec netušila, co to je.